Ahoj, jsem Lukáš a vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou. Na kanále, kde se věnujeme primárně starým autům. Přátelé, dnešní video, jak už náhledová fotka malinko dala tušit, ano, bude o Škodě 120L z roku 1978, která podle mého, a pokud se mnou už teď nesouhlasíte, pojďme diskutovat v komentářích, tak která podle mého má spoustu kouzel, spoustu kladů, ale taky nepochybně obrovskou spoustu záporů. Ostatně už teď asi na první pohled tušíte, že to není nejhezčí škodovka na světě vlastně. Jak jistě víte, tak díky projektu Cestuj klasikou si můžete koupit různý starý autáky, včetně vozidel projektových. Typicky tahle 78. Projektový stroj znamená, že to je auták, který potřebuje menší anebo větší kus práce tak, aby mohl být krásný, perfektní, skvělý, zábavný, rychlý, ostrý, jakýkoliv vlastně ve skutečnosti vy budete chtít. Jsou to, říkejme, surové základní stavební kameny. Z pozice autíčkářské se klidně dá říct, že to jsou takzvané nálezové stavy, ve kterých vy nebo ti, kdo taková vozidla chtějí, můžete spatřovat ten výsledek a tohle může být cesta, jak celý ten projekt začít. Pár týdnů zpátky jsem dal do inzerce poměrně specifický náhradní díly na Škodu 110R, karosařinu, Origoše přední blatníky, nový nejetý spolujezdcovy dveře, originál samozřejmě zadní blatníky, ostatně tady vidíte pár fotek a tenhle inzerát jsem rozdistribuoval po celém širém autičkářském internetu, kde se sdružují majitelé nadšenci do podobných aut. A dostal jsem poměrně intenzivním způsobem naznačeno, že jsem loupeživý člověk, který si za to přeje v očích mnohých neadekvátní prostředky. Což v jednoduchosti znamená, že jsem drahý, loupeživý člověk. No, nebudem se bavit o R-kových dílech, nicméně kdybyste náhodou něco z toho, co tady vidíte, potřebovali, tak kontakt dám mě v popisku. Ti, kdo jste trošku kovanější, tak pravděpodobně tušíte, že to je materiál, který se bohužel ne zcela snadno zhání. A vy, kdo jste prošli renovací R-ka, tak tušíte, jaký je to pain, klidně se nám pojďte podělit o zkušenosti do komentářů, budu za to velmi rád. A tohleto celé vlastně inzerce R-kový karosařiny zavdalo příčinu pro dnešní video. Já když jsem se rozhodl, že tenhle kus dám do trhu, tak jsem začal tím, že jsem na Facebook Cestuj klasikou vyvěsil tenhle ten příspěvek. Píše se zde: než ji dám do inzerce, pojďte se zapojit a vymyslet, kolik má stát. Prvomodelová užovka 78 s původním agregátem, pro magory jako jsem já, doslova uchvatnou dvoumístnou okresní SPZ-kou, nebo registrační značkou chcete-li, původním techničákem platnou STK, ano, tahle věc může furt legálně na cestu, a v chodu s tím, že potřebuje tunu práce a přiložil jsem tam odkaz na fotogalerii, kterou máte i v popisku tohohle videa. Auták, se kterým se dá na dobrodruha v úvozovkách, protože ano, abyste tímhletím teďka tak, jak to je, chtěli jezdit, tak musíte být buď šílenec jako já, nebo trošku dobrodruh. A dá se s tím dojezdit celá sezóna, protože to má STKčku do listopadu 2021, to znamená, že de facto do konce hezkých dní, v rámci kterých se chceme toulat po srazech. Nebo krásný projektový kus, který je fakticky kompletní, co přebývá, anebo schází, jsem tam dal takový malý quiz a budu i od vás, mých YouTubeových diváků, zvědavý, jestli na tuhle otázku dokážete odpovědět v komentářích. A v tom textu jsem dále psal, že je to za mě neuvěřitelně roztomilé připomenutí toho, jak mohou být tahle auto špatná, protože tenhle kus aktuálně moc dobrá škodovka úplně není. Znáte ji z tohohle videa, ostatně to jste asi viděli, tahle náhledová fotka. A ano, od té doby se na ten vůz nastěhovaly světla, která tam patří, včetně masky, která tam patří. Byly tam ovály, teď jsou tam kulatý, to asi vidíte. No a dle tohoto videa, ano, tohle auto dokáže jezdit i po dálnici. Sám jsem s tím byl, viděli jste to pravděpodobně, po dálnici s tímhletím do Brna za Jankem a pak samozřejmě po dálnici zpátky. A tohle všechno zvládla bez sebedestruktivních sklonů o implozi mazací nebo chladící cesty, což jak lidová moudra praví, je pro tyto vozy typické. Evidenčka bude v ceně, samotný přepis ne, není zaplacena ekologická daň. A ptal jsem se tím příspěvkem, kolik to vozidlo má stát, kolik si mám podle čtenářů toho příspěvku říct. A tohle video vám točím, protože už znám odpověď. Ten příspěvek se dostal k očím 24 206 lidem, respektive facebookovým účtům, kteří si ho mohli prohlédnout, přečíst, prostudovat, proklikat fotogalerii a nějakým způsobem na něj zareagovat. A že těch různorodých reakcí přišlo skutečně hodně. No, některý byli takový méně relevantní a dokonce nějaký Mirek Calta, Mirku, dobrý den, píše: svrbí mě vždy ruka přijet takovej vrak svojí F150 a to naspátečku, aby to byla
jistá smrt. A pak si tady vidíte screenshot. Povídají, pánové. No, Mirku Calto. Tenhle kus bych tě nechtěl nechat přejíždět tvojí F150, ale budeš, když ti máš-li odvahu, tak mě ve skladu stojí i auta, který už si podle mého nezaslouží nějaké znovu zrození. A když budeš chtít, tak přijeď sem za mnou do Prostějova, telefonní číslo na mě budeš mít v popisku a já sem dovezu tady na to místo, kde se nikomu nemůže nic stát mimo daného vozu, který ty by si chtěl přejet. A pravděpodobně nejenom tvého podsuchaného ega, ale i tvé 150. Možná se nic jiného vlastně přihodit nemůže, asi. Tak sem přijeď a můžeme tady přejíždět tvou F150 autáky řady 742. No. Nicméně, mimo takovéto typy odpovědí, tam byly i nějaká čísla. Tady vidíte screenshoty. A když jsem ty všechny odpovědi vaše posčítal, vynásobil a vydělil, no a vyšlo, že podle všech mých facebookových fanoušků a čtenářů toho příspěvku po celém širém internetu má tohle vozidlo stát, přátelé, 33 750 korun. Ano, tak. Takže, ke dnešku, když to video teďka vidíte, v popisku je inzerát, ve kterém je tahle bílá věc z roku 1978 k mání a je na ní navěšená cena 33 750 korun, jak jste si vlastně všichni sami odhlasovali a rozhodli. Jestli je to cena správná nebo špatná, to se mnou pojďte diskutovat do komentářů. Já vám v dnešním videu to vozidlo zkusím ještě malinko přiblížit, abyste si mohli třeba udělat širší obrázek sami. A připomínám, v popisku je fotogalerie. No a rychlý letmý pohled zblízka, který vám udělá jakousi představu, aspoň věřím. Začneme předek. Ano, tady je ještě vidět cenovka. Ano, skutečně se osadili funglnový světla, ty, který patří na tenhle model, a funglnový tyhle ty vnější masky, že jo, tadle a tadle. Tady ty lištičky ozdobný jsme použili z té předchozí a střed se nechal původní. Jedna z věcí, proč jsem to vozidlo kupoval, na co já se nemůžu vynadívat, je ta SPZ, k tomu se ještě dostanu. No a zvenku to vypadá jako velmi časem zkoušená a řekl bych aktuálně poměrně opoužívaná užovka. Nicméně hladká zadní kapota, správný víčko, těsnění s klínkem, bezvýhřevový zadní okno, ano, skutečně konfigurace 120L a ano, doopravdy s platnou STK. Karosářské práce je tam velká spousta, jsou díly, které jsou vysloveně na výměnu. Jo, ty dveře fakt nic moc. Interiér taky není úplně z těch nejlepších. To stejný. Sedačky, to věřím, že vidíte. Do kvizu je tady nápověda 1, nápověda 2. Kolik to má na to kilometrů na budíku je 47 222, tak to ve skutečnosti není možno identifikovat. Ale z interiéru si myslím, že dává za zmínku tady ten panel, ten se mi moc líbí. Ten, když někdo přijedete a budete chtít okamžitě smlouvat dramaticky na ceně, tak tohle si rozhodně nechám. Tohle mě baví taky. Ono, když to uvedu v chod, tenhle ten peklostroj, ano, asi jste slyšeli kilovaťák z Feldy, jo? Schválně si poznáte, co je tohle. Dobový teploměrek, všechno jak má být, spousta užovkových fragmentů, včetně včetně nikoli lanka, ale táhla. A přední kapota nám trošku pomůže si naznačit, že jsou na tom voze karosářský díly, který doopravdy už úplně ideální nejsou. Lépe řečeno, tahle kapota je samozřejmě na vyhození. Je tam potřeba dát jinou. Plus, že jo, tady je práce, tady už to historicky někdo nějak tmelil všemožně, tady to stejný, ale prvotypový, že jo, řešení odišťování přední kapoty a samozřejmě hrdza, koroze tu a tady a tady a tady a tady a tady. A tamhle, takže ano, plnohodnotně projektové vozidlo, které má tunu záporů a taky několik zaměkladů.
Třeba, a to zase ve fotogalerii se dozvíte, tenhle ten motor je ten, se kterým se ten kus narodil, se kterým byl registrovaný do provozu. To stejný karoserie je bez výměn, samozřejmě nutně opotřebená, ale a různými způsoby historicky přebarvičkovávaná, ostatně tady je to vidět. Ale ano, je to ta kastle, se kterou se to auto narodilo, včetně výrobního štítku. A techničák, který dotváří za mě tu celou parádu jako balíček věcí, tak ano, AT5694, výrobní číslo vozu, včetně čísla motoru, přeskočíme majitele, tady jsou nějaké věci s tím spojené a STKčka a její platnost. No, věřím, že pro nějakou kusou představu o tom, jak moc je tenhle vůz opotřebený věkem a léty a že potřebuje fakticky celkovou renovaci, to jste si asi udělali. Pokud ne, tak v popisku toho videa je nejenom telefon na mě pro pána, co by chtěl přejet něco takového tou F150, ale taky samozřejmě fotogalerie i ze zvedáku, i ze spot, abyste se mohli fakt přesvědčit o rozsahu prací, který ten kus potřebuje. A je tam i inzerát na bazoši a samozřejmě moje telefonní číslo a ta částka 33 750 korun. Evidenčka bude v ceně, takže 30 dní od vydání tohohle videa můžete za mnou přijet a stát se majiteli tohohle pokladu. No a teď, proč já jsem to vlastně bral na sklad, proč jsem to nakupoval? Jednak víte, že já mám spoustu takových, řekněme, duševních chorob. A jedna z nich je ta, že mám slabost pro takový typ SPZ-tek. Ano, okresní RZ jsou podle mě věc, která za mě teda rozhodla na mé straně, že jsem to vozidlo vůbec nakoupil. A je to věc, ze které já mám obrovskou radost, respektive z vícero faktů. Je to 78, až na pár drobností a v rámci kvizu pište do komentářů, co tam na tom autě přebývá nebo schází plnohodnotně oproti modelu 78. 120 LC, podotýkám. A takže 78, původní kastle, původní motor, jezdí to, krásný RZty, zase můj subjektivní pohled, pokud nesouhlasíme, komentáře, jo. A vůz, který díky těmhletěm všem fragmentům nebo artefaktům, značky, celistvost, doklady, původnost a tak dál, tak za mě jsou to ideální předpoklady pro to, aby se takovýmhle auťáku dalo plnohodnotně říkat projektový vůz. Proto jsem ho koupil, proto jsem si s ním tady pojezdil, dělal jsem si s ním pár výletů, zažil jsem všechna ta opotřebení, které v součtu fakt dávají tušit, že tenhle exemplář je na jízdu v tomto stavu fakt pro dobrodruhy, což věřím, což ale spousta z vás jste, protože já jsem vlastně mezi ně řadím taky, protože tohle chtít a radovat se z toho je fakt optikou běžného smrtelníka trochu nepochopitelný, ale to věřím, že většina z vás dobře znáte. No a teď může být vaše. Když budete chtít, volejte, pište. Když to auto nebudete chtít, tak mi pište aspoň do komentářů, proč ho nechcete, nebo jak moc jsem velký šílenec a tak dál. A když si toho vozu nikdo neujme, tak ho pravděpodobně stihne špatný osud v podobě přejetí tou F150 nebo něčím takovým. Tak honem proto, ať to nějaký pán s nějakým pick-upem neposkáče, nebo tak. Díky za vaši pozornost, buďte zdraví a pokud to, přátelé, aspoň trochu jde, tak cestujte klasikou. Zdaric!